Ahoj, vítám vás u dalšího dílu. Jelikož jsem pokazil ten jaksi první díl, tak tohle bude vlastně takový první díl, jelikož tamten díl se jmenoval S02E00, takže berte tohle jako normální díl, úplně jakože první. Takže já vás vítám u druhé série natáčení Minecraftu. Aktualizoval jsem verzi na 1.2.5, což znamená, že že je opraveno pár bugů a myslím, že nebyl přidán žádný item, jenom nějaké vylepšení, což si můžeme vlastně teďka ukázat. Vlastně mám tady maso, že jo, v inventáři a stačí dát shift a mám to v peci, což předtím nešlo. Nebylo to možné, teď už to možné je. Taky můžu vytahovat z pece pomocí shiftu, což nevím, jestli bylo. Možná jo, nevím. Dneska bych chtěl začít asi hledat nějakou jeskyni. Myslím, že na stavění domu ještě nemám potřebné materiály a ani vůbec nevím, jak bych ho chtěl mít. Nevím, vůbec. Takže já se vybavím jídlem, které mám. Odložím si věci, které nepotřebuju, takže sapling ne. Ne, vezmu si jenom trochu hlíny, kdyby náhodou potřeboval bych. Maso si nechám, to takhle, tak. Nemám lopatu, takže si vyrobím lopatu, kost nepotřebuju. Maso, tady bude lopata. To si nechám tady. Nepotřebuju kytky. A maso nechám tady, torče si sem, takhle, hop. Koul si nechám tady, takhle, a já si udělám ten, tu lopatu. Takže, hop. Nevím, že jsem vzal dva cobblestony, ale to nevadí. Nevím, co dělám vůbec teďko. Doufám, že najdu nějaký koul. A abych si mohl udělat další torče, protože nevím, jestli mi bude 15 stačit. Jelikož zapadá slunce, tak asi počkám, než bude noc, vyspím se a potom bych vyrazil. Pokud teďka nějak rychle nenajdu, což jsem rychle našel. Takže nepotřebujeme zpátky domů, nebudeme spát. Mám hard, to nechci, takže si dáme normal. A pardon, pardon, pardon. A na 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 na. Vykopeme si koul. Já jsem si asi mohl udělat ještě krumpáč. Aspoň jeden. Jelikož já ho asi budu potřebovat, abych si vytěžil všechno, co chci. Nevím, proč těžím, to je jedno. Takže tady iron. Nějaká propast. Zajímavé. Nechtěl bych spadnout. Já slyším zombíka, takže je tady někde zombík. Uděláme si cestičku. Jinak dneska začaly velikonoční prázdniny, takže bych to viděl tak, že každý den aspoň jedno nové video, což doufám, že se mi podaří a po těch prázdninách, které končí v pondělí, to asi bude tak jako teď, což budou tak 3 videa týdně. Doufám, že vám to bude stačit. Já myslím, že aby se tu nějak moc nevokoukalo, to bude dostatek 3 videa týdně.
vlastně obden video. Dneska je středa a video bylo v pondělí, ten první díl ty druhé série, takže je to vlastně obden. To video jsem nahrál už v neděli, ale jelikož by se nikdo nepodíval, tak jsem ho zveřejnil až pondělí ráno, když jsem šel do školy, když já do školy nešel, takže to je jedno. Tady někdo bude asi ten zombie, jelikož slyším. Aha. Tak já asi zastavím. Já za ním jdu. Doufám, že to nemá někde kamaráda. Je tady hodně materiálu, takže myslím si, že docela dobrá jeskyně. To, že je kousek od mýho domova, tak jako nevím, proč jsi mi nenašel už předtím. I když nevím, jestli jsem hledal nějakou jeskyni a on jde za mnou. To na to, že jsem fakt trošku inteligentnější. I když... Jak... Někdy jsou docela dobrý. Takže já si udělám pár torčů a jelikož jsem velmi chytrý, tak jsem si vzal hodně zásoby dřeva. Takže asi se vrátím zpátky pro dřevo. A rovnou si udělám další krumpáč. Ne. Já tě vidím. Ale ta jeskyně by možná šla propojit s domovem, co někdy hodlám dělat. Vajíčko jsou drahá. Vajíčka jsou drahá, musíme je kupovat. Ale u nás je mají za 2,91. Dneska jsme na to s kamarádkou koukali a mě došel meč. Ale nemám meč, potřebuji meč. Zombie. O čem se bol? Takže, jak hodně by vám vadilo, kdyby se dal peaceful? Já nechci zemřít, jelikož už mám 4. level a myslím, že by to byla docela škoda. Takže, kdybyste se nějak nehněvali, tak já si jen takhle rychle přepnu na peaceful. A tak a zase... Pardon. Moc se mluvám, to jsem nechtěl. A zase zpátky na normal. Asi dveře nějaký vyrobím. A jelikož tak se vyspím. Vyspím se a půjdu zpátky do té jeskyně a vyrobím si krumpáč, lopatu. Pardon. A meč. To jsem vážně vytěžil 37 kou. Zajímavé. Takže... Takže to asi stačí. A... Lopatu a krumpáč. Lopatu proč? Nevím. Ne, lopatu ne. Takže lopatu a meč. Dobře. Krumpáč a meč. Já už blbnu z toho. To stačí a vysmeltíme si iron. Takže jdeme zpátky do té krásné jeskyně, kde je hodně moc příšerek, které mám hrozně moc rád. Jsou moji oblíbené. Du.
Dneska jsem četl nějakou zprávu, že Notch vlastně vytváří nějakou novou hru. Myslím, že se to jmenuje 0x10 na C. Doufám, že jsem to řekl správně, ale asi bych si na sebe nevsadil. Chcípni, chcípni, chcípni. Chudák malý. Zemřel stářím, tak mladý. Blbost. Zajímavý konec, ano, velmi opravdu zajímavý. Takže vykopeme si tady ten iron, který jsem, myslím, že viděl. Tam nic není? Ne, asi ne. Je tamhle iron. Asi vykopu i ten koal, abych měl do zásoby. Jelikož uhlí není nikdy dost. A taky si musíme dělat zásoby na zimy, jelikož zimy jsou kruté a chladné. Má být zase hnusně, teďka hlásili. Že prej na Velikonoce má být asi jenom 6 stupňů. Což oproti dnešku, kdy bylo asi 18 stupňů. Vykopal jsem, jo, vykopal. 18 stupňů. Tak to je trochu míň, to bude, než dneska. Ale zase, tak ještě pořád je jaro, takže nemůžeme čekat, že by bylo nějakých 30 stupňů. A já bych nechtěl za 30, to je takový, no, že až moc vedro prostě. Já bych řekl, že ideální je tak 25. A myslím, že to asi není jenom můj názor, jelikož 25 stupňů je fakt dobrý, to mě by to stačilo. Ale uvidíme, no. Jelikož tady se může dít opravdu cokoliv v naší krásný, v naší krásné zemi. Opravdu může dít cokoliv. Tady to vypadá, že tam je asi nějaký to jezero, co tam mám. A nepůjdu to zablokovat, já to tady jenom takhle hlínou, aby to nelezlo někam pryč. Tak, stačí. A já už nevím, co povídat. Mám pokrumpáči. A takže, jelikož jsem jelikož jsem velmi chytrý, tak jsem si sebou vzal náhradní, který jste viděli, když jsem ho craftil. Ono vypadá, že to tady není zas tak velký, tady je vlastně jenom ta díra dolů ještě. I když nevíme, co je v té díře, že jo? No, tak jdeme dolů. Takže abych to měl nějak přístupový. Abych se tam dalo dostat. Nějak normálně. Takže hodíme torč. Yeah.
super. Máme tady doly, opuštěné doly. Neteč. To je dobrý. Doufám, že jsou velký, ale doufám, že tady... Temná. Vidí to krásné světelné světlo na světelné straně světelného dolu. Ano. Vydáme se za tím světlem. I když ve filmech není zrovna dobré vydávat se za světlem. Co mě tam čeká? Co mě čeká a nemine? Houby! Nemám torče. Takže, ne. Ano. Uděláme si miliony torčů. No. Hrozně inteligentní. Naštěstí jsou tady ty doly, takže... Máme dřevo, kdyby náhodou... Truhla, já vidím truhlu, dámy a pánové, vidím truhlu. Hele, creeper. A tamhle je skeleton. A tamhle pokračou doly. A mám tu obrovské doly hned vedle mého baráku, který ještě není postaven. Vidíte ho, to je creeper. Já ho zabiju, možná, pokud on nezabiju. Cípni. Jo, já jsem zabil creepera, jsem tak šikovný. Jak vidíte, tak můj strach. Můj strach z mobů už není tak velký jako v první sérii, ale jelikož tam to byl hardcore, tak se docela bál. Lapis. Melon, takže zasadíme si melon, až teda budeme mít někde místo. A vezmeme si truhlu sebou. Zatím teďko jen zkoumáme a... Někdy potom... Tady něco bude. Ha, vidíte ho? Doufám, že jich tu... já nejsem sprostý, ne. Ne, nejsem, vůbec ne. Prosím vás, já nejsem sprostej. Ne, oni jsou moc inteligentní. Jděte! Cípí. Jo. Dobře. Možná, že ještě trochu strach z mobu mám, ale už ne, tak... Ale dáme další. Ne. Nažer se. Utíkej, Foreste. Dobrý, nejde za mnou. Ale já ho vidím. Já tě vidím. Ne, to není... Jo, je tam. Vidíte ho? On tam je, schovává se tam. Nevím. Počkám, až se doživuju. Doživím. Myslím, že to stačí a... on zmizel. On si prostě jen tak zmizí, že jo, to je jedno, dítě to je jenom skeleton, který prostě nikoho nezajímá a on si může zmizet, kdy chce. Tady na mě zase něco spadne. Tady by se mohly spavnovat slimeové, myslím. Neříkám, že určitě, ale... Mám takové tušení, že ano. Co mě čeká zde? Čeká mne smrt? Odpověz.
Ha! To je asi ta láva, že? Tady toho opravdu hodně. Máme na tyto krásné sloupy, které jsou velmi, velmi, velmi potřebné a důležité k životu mému a všemu živému. Já tě slyším. Ha, kde seš? Asi bude někdo nade mnou. Ale já tam kopat nebudu. Já chci, co je a chleba a železo. A lapis, teda myslím, jo. Asi 4 tam byly. Já se určitě nedostanu domů. Ale jako je to tady dost velké, což vlastně asi jakože může být výhoda. Zatím teda. Nejdůležitější ingredience, co potřebuju, jsou momentálně tyto iron a coal. To je to nejdůležitější, co potřebuju. Co je důležité a... No, prostě co chci. No. Nevím, co bych vám povídal. Jak jsem říkal v prvním předdílu, mám velmi záživný, samozřejmě ironicky, velmi záživný život. Ano, prostě... Tam nejdu. Nechám to být. Tady někde byla láva. Takže, jako kdyby tady byly diamanty, vůbec... Fuj. Chcípí. Takže kdyby tady byly diamanty, vůbec by mi to nevadilo. Co děláme? Známe se, že ano? Ne. Fuj. Opravdu velké, já se fakt nedostanu domů. Takže jdeme zpátky, jdeme zase těžit. Já bych potřeboval kyblík s vodou, jelikož tady je to docela... Pojím, nechci. Asi v příštím díle bychom se sem vydali znovu. A asi více prozkoumali. Já to teda... Tady takhle projdu a osvětlím. Aby se mi tu nespawnovali příšery. Ne, co, ne. Kde je? Ne. Pojď sem. Zase mi to nebo z něj vypadl luk. Ano. Ty raritní itemy se mi celkem líbí, jako zajímavé, že? Jako proč ne? Mě to zadarmo, nemusíte se s tím dělat, jako co paráda. Ale jako mohlo by padat něco víc. No ale jako... Furt lepší něco než nic. Kudy domů? Tudy?
Jo. Kolik máme uhlí? 40. No, tak já bych natěžil aspoň ten jeden steak. Kde seš? Kde seš? Řekni mi, kde seš. Že jsem si dělal takovou cestičku. Jo. Super, super. Promiňte, omlouvám se za menší lagy. Už je venku den. Toť má otázka. Kam jdu? Kam jdu? Já vůbec nepřemýšlím, kam jdu, tyjo. A jak se dostanu nahoru? Jo. Já vůbec nevím, jak jsem sem přišel. Jo, tamhle ze zhora. No jo. Jo, to jsem si pak udělal úplně krásnou cestu. Vypadá to, že je tam pořád noc. Takže... A nevím, za jak dlouho končí noc. Jelikož já jsem tady byl celý den, že jo, takže asi jen tak noc končit nebude. Aha. Tak já jdu ven. A co je to blbě? Začíná den. Creepre, nebo creepře, nebo všichni čtyři. Jsem se zase jednou netrefil, co? Fuj. Já jsem se lékupe. Ještě by tady mohl být třeba jeden. Jen tak jako, že bych ho zabil. Není? Ne? Ne? Ten Enderman asi zmizel, což je jedině dobře. Jsem si krávo, tebe zlomil meč, krávo, jedna krávo do. Máme kravý maso, uděláme si kravátky, nebo krávanátky, uděláme si z ní kravanátky. Takže ano, ne, to se vypálíme na koulu, takhle hop. Já asi stejně pořád budu dávat, jelikož na to nejsem zvyklý, takže si budu muset zvykat. Jo, jo, takže... No, to by mohlo stačit. Mohlo stačit. Vypaluj se a...
Dáme si tady tu druhou truhličku. Máme obrovskou truhlu. Takže dáváme všechno do toho. To si nechám u sebe, tohle taky, tak takhle. A uděláme si meč, potom krumpáč. A na to potřebuju tohle, takže si vezmu. Tak. Máme krumpáč. A meč. Ještě potřebujeme lopatu, takže si vezmu jeden tady iron. Dobře, vezmu si všechny, co tady jsou. A udělám si tohle. Jak se to jmenuje? Lopata. Tak. A jelikož nevím, kolik je hodin, jak dlouho natáčím, možná by to mohlo stačit asi. Takže až se můžeme podívat do té tady těm vesničanům, jak to tady vůbec mají. Já jsem tady moc nebyl teda, ale jakože fakt hrůza, to je úplně snad nejhorší vesnice, co jsem kdy viděl. To se nedá ani popsat. Prostě dveře ve vzduchu, proč ne, tamhle nějaký prase prostě levituje nad nad obilím, prostě to je hrozná. To je nejhorší vesnice, fakt, co jsem viděl. Jako je sice docela velká, ale hnusná, mi se vůbec nelíbí, jako jo, super, je hrozná, vůbec nevím, jak tohle opravím. Nějaký sraz tady, ty vole? Tyjo. Sraz lidí z Mojangu, nebo tyjo? Co to je tohle to tady? Fuj. Takže máte Iron Golema, takže vajíčka jsou drahá, musíme mít čekne. Asi se o vás moc starat nebudu, jelikož tady máte toho Iron Golema a jako starat se o vás, o tu vaši super krásnou vesnici, která je úplně prostě hrozná. Nemáte tady žádný cesty, nic, nechápu, jak se dostanete domů, dítě, je to úplně hrozný tohleto. Ale máte to tady, co to je? Viděli jste to, jak letěl dolů? Kam jdeš? Takže čau. Ne. Mám meč a nebojím se ho použít. Ale nevím, zase ne. Kde jsi? Zmizel, nevadí. Nevadí vůbec, mě to nějak nevadí. Jako, ten villager, ať tam dělá, co chce. Takže podíváme se na ten zbytek té vesnice. Jako jestli by to vůbec šlo nějak opravit. Tady to nahoře vypadá trochu líp. To je taková nějaká ta... Oh, hustý. Nějaká taková ta menší strana nebo větší, já nevím. Ono mě to přijde takový stejný. Jakože velikostně. Ale to fakt docela ohromná vesnice, až na to, že je fakt debilní. To je jako, tyjo. Bohužel no, někdy se prostě stává, že se to vygeneruje fakt takhle hodně blbě a tak se to dost blbě opravuje. Mám tady takhle opravdu cestu. Tak. A fuj. Zvelebňování vesnice bude asi určitě v jiném dílu, protože dnešní díl byl takový... Takový o... než jsme hledali nějaký ty materiály, což iron, že jo, a... Tohle, ty, to, co to je? Tyjo? Jako jak se má asi dostat ten človíček? To je fakt hnusná vesnice. No, vidíš.
Díky mně seš venku, prostě mi musíš jakože poděkovat. A ještě tady. No, to je zaplavená vesnice, pak je tady úplně všeho chuť, to je úplně, no, vidíte, prostě tady v baráku mají normálně, na výstavu tady mají takhle stone a trávu samozřejmě, ano, to je nejnovější nábytek z IKEA, je to poslední model z roku 2012, je to jarní kolekce, ano. Jelikož tráva je vlastně takový znak Velikonoc, tak se dává takhle do domu villagerů, aby vlastně zkrášlil tento krásný dům, který se nachází v té nejkrásnější krajině, kterou vlastně Minecraft a vlastně jakoby celý svět ukazuje a dává možnost. Takže já se s váma loučím, mějte se hezky. Pašte Minecraft, dívejte se na mě a mějte se.